Dobrý den, jsem Michal Lifšic, doktor kliniky D-Smile. Dneska s mým kolegou a zároveň bratrem odpovídáme na nejčastější dotazy našich pacientů ohledně procedury All-on-4. Jenom chci připomenout, že procedura All-on-4, nebo jak tomu říkáme my All-on-X, spočívá v celkové rekonstrukci chrupu pomocí implantátu, když zuby nejsou, nebo pokud se zuby nedá zachránit. Dobrý den, jsem Alexander Lifšic, doktor kliniky D-Smile. Cukrovka, kontraindikace k zákroku není, pokud je kontrolovaná pacientem. Cigarety, to je kontraindikace k zákroku, ale žádnému pacientovi jsme zákrok neodmítli a podle našich zkušeností úspěšnost hojení implantátu je 95-97%, dokonce i u pacientů, kteří kouří. Bruxismus, to je skřípání zuby v noci. Kontraindikace k zákroku není a všichni pacienti po nasázení šroubovaného můstku dostávají chrání. Paradentoza. Kontraindikace k zákroku není a většina pacientů se na nás obrací kvůli paradentoze. Další otázkou je, pokud pacienti se zubníma implantáty můžou podstoupit magnetickou rezonanci nebo jakékoliv druhý rentgenu. Ano, tím, že titan je vysoce biokompatibilní materiál, žádný problém v tom není. Věkové omezení. Nejmladšímu pacientovi, který podstoupil na naší klinice zákrok All-on-4, bylo 27. Nejstaršímu pacientovi 83. Ta horní hranice je většinou omezena ze zdravotních důvodů. Ale pokud anesteziolog vám ten zákrok odsouhlasil, omezení nejste. Ptáte se, jestli máte zničené zuby, musíte to na začátku vytrhnout a pak přijít nám na diagnostiku nebo rovnou k nám na diagnostiku. Odpověď. Rovnou k nám na diagnostiku s těmi zničenými zuby. Protože zuby nám pomáhají jak během diagnostiky, tak i během zákroku. Další dotaz. Jestli je možnost online konzultace? Ano, taková možnost je. Klidně nám posílejte svoje rentgeny nebo 3D snímky. Kolik návštěv vyžaduje All-on-4? 4 návštěvy. Návštěva první, diagnostika, návštěva druhá, zkouška nového úsměvu, návštěva třetí, samotný zákrok, zavedení implantátu a ukotvení šroubovaného můstku a návštěva čtvrtá, kontrola po zákroku. Jeden z nejčastějších dotazů zní takhle, pokud nám můžou přijet pacienti z jiného města nebo dokonce z jiné zemi. Ano, určitě, spousta našich pacientů je ze zahraničí nebo z jiných měst České republiky. A teď je nejpopulárnější otázka. Jaká je cena procedury All-on-4? Aktuální cena v květnu 2023 je 260 000 Kč za jednu čelist. Cena zahrnuje design a zkoušku nového úsměvu, ošetření v narkóze, extrakce zbývajících zubů, pokud jsou, kostní plastiky menšího rozsahu, zavedení 4 až 8 implantátů a fixace dlouhodobě provizorního můstku. V ceně není diagnostika, která stojí 6500 Kč a definitivní můstek. Definitivní můstek doporučujeme zhotovit po 6 až 18 měsících od zavedení implantátu. Cena za definitivní můstek je 50 až 90 tisíc korun a závisí na výběru materiálu. Doufám, že tato informace vám pomůže nejenom získat nový úsměv, ale i změnit život. Neváhejte nás kontaktovat. Odkaz je pod videem.